Zajímá vás, jak probíhá zpracování přijímaček na nečisto, abychom vám mohli říct, jak byste v daný okamžik zvládli přijímačky a jaká je vaše šance na přijetí na vaši vysněnou školu? Testy svezeme z míst konání přímo k nám do SCIO, kde je následně vybalujeme a třídíme. Testy pak skenujeme na skeneru, přesně tak, jak je skenují i v Cermatu. V další fázi se testy přesouvají do online prostředí, kde je zpracováváme v našich aplikacích na vyhodnocení uzavřených i otevřených odpovědí. V případě otázky 15.2 zde test checker zaznamenal 2 odpovědi na jednom řádku. Podle těchto políček k sobě přiřazujeme vaše výsledky, proto sem nic nevpisujte. Pokud chcete vaši odpověď změnit, políčko vyčerněte. Hraniční případy, kdy není jasné, jestli jste políčko vyčernili, ještě posuzuje člověk. Nezapomeňte, že k původní odpovědi už se nemůžete vrátit. A tak to vypadá v záznamovém archu. V osobním profilu se můžete podívat i na sken vašeho záznamového archu. Každou otevřenou úlohu v hodnotitelském nástroji posuzují 2 lidé, aby se zamezilo možnému špatnému vyhodnocení. Jakmile testy projdou složitým procesem vyhodnocení, najdete náhled testu s postupem řešení ve vašem profilu na scio.cz. O pár dnů později tam najdete i konečný výsledek v srovnání s ostatními účastníky přijímaček na nečisto, včetně těch, kteří se hlásí na stejnou školu jako vy. Percentil vám říká, kolik procent všech účastníků jste svým výsledkem překonali. Pořadí vám pak ukáže srovnání pouze s těmi žáky, se kterými jste se mohli setkat na místě konání. Šance na přijetí vám dá představu o tom, jak si stojíte v porovnání s bodovými zisky loňských uchazečů na střední školy a gymnázia ve vašem kraji. V profilu najdete i brožuru s podrobnými výsledky za jednotlivé části textu.